Lidi, ahoj, zdravím vás, já nejděn. Hey there, Mick, any news? Nettie's told. Zdravím vás, lidi, já nejděn, má demence pokračovat. Věřen, Shadowman. Zase, teďkon začínám tento díl ve světě mrtvých, to je Mary, moje postava. A ta zruda tam, takhle. Ta páteř, který, tak to je právě, no, tohleto tady toho světa mrtvý, je to jakési budovisické božstvo, já mám ten pod kontrolou a jdeme teďko dělat nevzpůsobí. Tady skrz Mikem a teďko nás teď čeká právě podběhnutí si za dušemi, takže ty budu muset sbírat to pedo, takže moc tady láká. Takže lidi, jdeme tedy pokračujem. Už se víš, že se počítáš, takže ježišmarja. Už se počítáš, takže můžem pokračovat. Já jsem střelil do těch klobásy černý, no, tak dobrý, tak jdeme tady. Tady jde rozsykat, ale jsme tady u nějak to spání si věci ze skutečnosti a tady jako u samotné hry, tak já to řeknu na rovinu, že třeba jako prý to určitě ode mě, jenom to se moje říká, ale takhle, tak prostě tam to, jak to bylo, tak to nejde, to prostě jde. A tady tohle to spočívá v tom, že on má jakoby ten klobouček, že jo, takže má prostě klobouček, jo. Takže to jsme tady u toho. Okolo čeho jsme se něco dobu točili. Takže nevím, jak by si udíval tady filmy a tady to samozřejmě nezbraněme. Klobouček je prostě klobouček. V dnešní době takhle jako hra MMORPG, tak normální věc. Jestli neumíte, tak závěte, tak to můžu poručit. A kolik to závěte, tak to je závěte. Takže lidi, jdeme tady pokračovat ve svém systém s... to jak se už měl spát, tak jo, co čer... Čer, ty kdo čo mi tak vyuká je tě... Hodně husej možný čer, hodně husej možný čer. Asi jako když takhle vezmu... teď ten červ jako s těma lobičkami... To prostě... Jako, jasně, že on jakoby... není jako oranžový, že jo, ale... Oranžové lebečky, já vím, že oranžové lebečky, těch tady jde na zpět hodně. No, tak jsem koukal právě, jestli ta lebečka, ta oranžová není z toho černá. Mně se ty oranžové lebečky moc líbí, klidně bych
tady uvítal třeba i různé barvy. Kdyby to bylo třeba v uchvíli jak hezčí, tak já věřím, že by třeba bylo. A mě přijde tady to, ten svět jako nějaké maso, jakoby, jak to tak jako hníje, no to nejde právě, jak to jako hníje právě. A že to přichází v takovou zvláštní stvárnost právě toho Shadowmana, jakoby v jakýsi pudding prostě. Já samozřejmě mám pojetí víra, jaké mám tady, takže jak vás jsem nad hrou, tak já mohu říct na rovinu, že mi přijde teď trochu, jako kdybych si dýchal to vlastně, tedy takové ty malé chytinky prostě, takový chytinky, to prostě, víte, to ne, ale prostě cítím jakoby pudding, tak vypadá někdy jo. Tak, ale říkám prostě, cítím pudding, dýchám si pod nos a cítím pudding, tak je to možná trošku tím. Pak mě ty nepřátelé štvo, tady jako vědě, tady ty kuveře v tomto místě, myslím, že je to tak správně, že tady žádný nestal. A měl jsem úplně zvláštní koci. Já to nebudu někdo vám rozebírat. Nepřítel nějak rozstřelit, tak to si tady by to měl dostřed. Tak asi za to nesla. Nejdu rozstřelit prostě, nejdu rozstřelit. To je právě to, aby to vadí prostě. Tak já si spoustu věcí poradím, že jo. Tak jako hra ne jo. Já říkám, že já si s tím poradím, ne že hra jo. Já jsem se vysral to, jako udělám, že to umí zrovna. Tak se dá říct prostě.
prostě, že myslím se mnou, že prostě. Díky tomu rozlidí, jak my jsme hodně ty posledné informace, že jo, protože my samozřejmě tím, jak oni jakoby touží, tak prostě se spojí tak dědou, že se mi prostě nedostává, že čím my samozřejmě jako oni po nich jakoby touží, tak právě tím, co jakoby chtějí, tak to jim prostě úplně uniká, to prostě úplně utíká a tak jako prostě nic se nedozví, že jo, navíc sám tak prostě já nic jakoby prostě jako nechci se, že to prostě neví, ne? To je prostě hodně, jak ty všichni koukají, prostě prostě to jsem ti říkal. A co se týče, jakoby prostě, co jakoby té chyby prostě, já jsem vám to říkal předtím, vidíme. Mate, ne, to je takhle, prostě si přišel jako studio, nevím, prostě co dobrá špatně, jsou prostě vrátky třeba, které vydělá si různé mordy právě, co dobrého, ale jako by prostě, co dobrá prostě, ne, tak tam můžete jasně vidět, že opravdu jsem na návštěvý vizibu, samozřejmě. Takže se tam narovinu, že prostě, když se cítím příjemně, že ano, prostě ono mu z toho hráme prostě, takže jeho prostě závidí, má z toho na nemoci, prohrává se, no a právě u toho jsme, že je prostě takový čurák, kobotka prostě, nemocný člověk, imbecí, prostě, takže, ale jasno, no, ale, je to, máte zájem, to je, neberte si prostě věci, co se říká vážně, berte si prostě podle sebe. Ano, to je šená. Tak máme, nechom, už se chodí. Musím měla strašně dvě zbraň, tak... Probraz je jeden, má. A když probraz je na automatu, nemá tě. Pokouší, co? Ale... Demoralizujeme. Teď to... Ano... No...
Už jste mu ztratil hřeč. Píči musíš... Jak Tetris do píči, nevím čo. Já mi tady ze mnou, musím se tady přijat. Ještě další hřeči. A pak, vole, jestli to nepamatuješ, že má tady někdo jiný. Tam ti tady vypadá nevěc. Zatím se vychází tři lidi duše. Tak si asická postava tedy, že těch duší bude dostatek. Ale prostě duší se mi jaksi teďko nějak nedostává. A já mi řeknu, jak se teď počíná tady ty duše. Ale je takhle. Takže jak tam má ty fialové ty trojničky, tak skutečně prostě má tam tři, blíže středu, tam jsou tři a ty slouží k tomu, že to je prostě, jak vypadá skutečně video, no prostě a to představuje ty brány, jakože on může jít prostě do... Takže pokračujeme lidi. Pokračujeme. A já jsem se byl najíst. Takže jsem tedy velice dobře najedený, dal jsem si karbonátky s bramborem. A máme tady ty kontrávy, ještě volný čas vyhře, šanomen. Od ty ruše, no, prostě tam se nejde jak dostat, že jo. No, na vodopáno. Ještě jsem tady začal zkoumávat nějakou jinou duši, kde byla, ale jenom přeskočit. Ne, to se nepovedá. To je tam, to tam, tam se chtěl přeskočit, to jsem právě nepovedal. Takže jedna cesta vede tam a tam. Takže doprava nebude, já vím, že tady ta cesta, tak jdeme to vyřešit. Jdeme teďko rovnou přes dlano. Jdeme se podívat ještě k jednomu místu, kterém tady vím. Tak jdem. Tak jdem zpátky tak. Tak, takže žbánek jsem krásně vyřešil, ale to není uhršení žádných žbánků, tedy musím jít to hryně, vypadáme jak trošku jdou. Musím jít. Najít duši. No, tak počo, tak je ta cesta bývá. Jasně, to je jakoby druhé strany, tady ta cesta vede jednou i druhou stranou, tak fajn, tak to znám, první. Ale když se vydáme teď nějak trochu tady do těch zákoutí, tak jak se tady mám tady covid započít? To jako nevím, co tady to znal. Myslím, že to zkoumal. A tady nás nějak nic nevěděl, jsem tady nežíkal. Můžu tady přejít. Prostě nějak nic extrému tady vyřešil, moment. To se zatím nějak zvážel nedostává, no. Prostě to nejde. Aspoň, já tady to se běhnu, když tak můžu ještě vlézt, tak to jsem rád. Mají zbraň, mají kvíli, tak mají zbraň. Tak
Prostě sám nevybere, jak musím dát nějaký. To má už jelma, nebo se sám nemůžu dělat. Já zkouším jenom tím asonem zničit, dej tu bánu, když to půjde. Když tím nějak zničím. A on nejde to prostě, nejde asonem zničím bánem ten, tak to je to vyské. Jak to no. Počkám duše. Tady to musím, že přeskočit, jak se to bude. Přeskočíme tady. Já zkusím se někam dostat tady. Tak, jak vypadá to... to jsem tady zase nějak naspátek, jasně. Takže ono to zase tak úžasné tady není. Tak, to bych chtěl... To bych chtěl. Dobrý, takže prostě já půjdu všechno do dvou dveří. Tady. Trochu je šaromen. Ježišmarja. Duše, to se asi jedná šaromen. Tak si duše těž. Co se dá robit, on je tam pro sebe. S těmi nezbývá než mají duše. Musím se půjdu podívat na svůj let's play, kde jsou nějaké duše. Mě Shadowman připomíná strašně Mr. Bína právě s tím medvídkem. Přijde mi trošku jako nějaký černožský Mr. Bean. Shadowman tady Mike Zrna, moherně. Takže jakoby musím hledat duše. Pozitivní. Ta pyramida to stála za to, že jo, ale tak když jsem se to nemohl dostat ani nějak skrz, tak kde třeba můžeme tak asi být, takže já to řeknu asi takhle, že prostě jakoby tam ty dveře nechci otevřít, tak přijde mi to jednak jako trošku chyba, že tam by se nějak, že by se možná ani nedalo nějak jít nějak dál, ale to nemůže záviset na jediných dveřích zase celé, že jo, takže to je pak něco trošku jiného, jakoby něco trošku jiného. Asi, jako bych to v podstatě, když... ty dveře... třeba budu to vřít nějak potom. Takže prostě nahledám už. Jdeme se podívat do jiného světa, prostě. A vzhledem k tomu, že... Mike jakoby nedokáže v tom světě... Počkej, v tom světě živých... Hele, to by mělo otevírat... Když je tam nějaký, když se to přináší ten stín, tak to by měl vlastně v tom světě živých tedy otevírat ty duše, že by si přinesl jakoby na pomoci stíny, tady ze světa mrtvých otevřil by, no tak jdeme do toho z normálního světa a tam zkouším, jestli to půjde. A jestli to půjde, tak to vynáme takže, když tak, no, otevřeme asi nějaké duše ve světě živých, takže to by mělo být tady. Že má to Eclipse, tady Mike, a co bude dělat teďko. Tak tu duši vyzkouším, to zjistím, když to půjde. No, to bude. A s tím Eclipserem, oni ten Eclipse přes a prostě ho nemůže nějak vzít Mike, který... Škoda, to je... Škoda, že nemůže vzít nějaký Eclipse. A sám co říkám, tak prostě
co ty ten Eclipse dělá nebo co? Eclipse dělá, on mu říkal jasně určitě, co to jako dělá. No, a prostě už se Mike nějak nedokáže rozdělat. A akumulátorem, co stejně nějak nešlo. Akumulátor na ní tak nepoužívá. Takže už je stejně nejdou nějak otevřít. A co to říkal, já tedy nevím. Zajdu třeba ještě jednou na nás. Já jsem se zase domů nějak neřídil tím, co říká. Tak budeme. Asi... To třeba asi můj gateway nebo... Když se podívám tady to propisy, tak tady bude pořád to samé asi. Jasně, The Ring of Night, no, Racing, The Shadow into the World of Man. Aha, takže on jako přináší do jakoby toho světa, tom, jakoby toho člověka prostě. Tady to, ne jako human, ale jako man, tedy zkrátce. Tak má jakoby přinášet tu noc a tak já nevím, teď uvidíme jenom asi to, že nejde prostě nějak použít, ale má tady být nějaký stín někdy nějaký prostě, že do toho světa lidí právě. To tady jako přináší. Takže se jdem podívat po nějakých stínech ještě ven. A myslím, že to stejně jako říkal, nebo to zase nějak něco tak extrémně nového prostě stejně není. A on prostě... Ty duše, to je problém, no prostě. To je prostě problém, on jakoby... Ty duše ve světě lidské mě prostě neotevře. No. A zrovna tady, to vypadá, že tady jsem by si nějak dostat, ale... Jak tady moje ty cesty vždycky tak udělané, to nechápu prostě. Jak to můžou mi vždycky tak udělané. Tam třeba vidím, že tam je nějaký oltář, jo, on se má je dostat, ale prostě... K tomu potřebuje nějaké klíče nebo co, má se dostat nějak teď skrz ty dveře asi, ale to jako by jen tak nejde. Skrz mříže se nemůže dostat nějak. Tak co tady sudy, tady musím sudy. Got it. Yeah. Takže, možná by tam byla asi někde nějaká schovaná cesta. Se jdu podívat. Na to, jestli by se tady dal třeba nějak projít. Tak. Úžasná prázdnost, takže to nejde prostě nějak projít ani tak, to se nějak dělat. To se nějak dělat. Asi jako vědu, tak ve skutečnosti tady prostě. Jsem to páry. Ale skutečnosti to může být lepší, mě se strašně líbí. Loď? To lodí. Ale celá fungovala předtím, takže jsem se tím dokázal dostat tady jako do podzemí, tady, ale tak prostě nic zase závratného není. Fakt tady. To vypadá spíš nějaké červánky, co? Vypadá to na nádherný. Takže si projít ještě jednou tu cestu lodí. Tak tu už otevřeme. A jdeme tady dolů. Trošku to tady projít. Bedne nic. Tak co, Majko, vezmeš zbraně s mojím kufrem, nebo co to nejde? No jo. Lidi, já musím říct jenom, že... Je duše, ale... Majko dokáže z ní otevřít jenom ty duše ve světě mrtvých právě. Tak mi to vadí, že jo, prostě nemá nic, čím by to dokázal nějak udělat už konečně. Když použijí tady ty karuxy, tak je to nic nedělá tady. No. A... Tak počkej, tady je ještě nějaká cesta, aha, psi, tak to jsem mi neviděl, co? Vidím, že se tady dočkáme, ne? Já jsem ti psi to nechal, tak to napadne hned. Tak to je v pořádku, dobrý.
Trochu si tady opravdu hezkou věc. Chcem rozumět. Týkají ten. To bych rozuměl. Ale nechci vám říkat co. Kdo tam rozuměl. Kdo tam rozuměl. Můžu napsat. Tak, tady to nějaká další cesta. Tak. A není to žádná další cesta. Chyba. Žádná další cesta. No. Tak nejde se nějak nikam dostat, Mike nalétá tady. Ano, to je samozřejmě škoda. Jinak... Co to bych šel? Štěka. Nic. Já ho prostě přidám jako zánu cestu, aby to pokračovalo. No, tak co, tak... Duše nějaké. Zase... Zase tak... Korináři... Už je tam. To je úžasná. Grafika hry teda... To je úžasná. Hlavně tam, kde to není vidět, je prostě... Nikdy nic není žádná, tak tam prostě... Jakoby... Těžko by byla grafika, tam tady... To je bouřně, to je krásné, to je fakt nádhera, no. To bylo krásné zákoutí tady někde úplně nahoře. Tak to jo, to je dobrý. To jsem vlastně ještě výš. O, jsem vám výš, nevím. Podívat. Letí výš, výš. Aha, tady mají začínat, že jo? Tak ono se dá jít nějak na druhou stranu, jo? Aha, takže by to bylo jako nějak projito, ale... Yeah. Vářička. Vářička. Ah, už dále nepokračuje. Ale tak mám aspoň paradoxy, no to je tak dobrý. Tak, no tak, yeah. No, yeah. To se rozumí. Mrdě. Zvedem to. No, tak se. No, už jsem vlastně někde jinde trošku zase. Vůbec se mi nelíbí na Shadowmanu, jak se mi jakoby ta grafika pleta, že ty cesty jdou fakt špatně rozluštit sami o sobě. Tím, že my jsou jakoby nějak jasně prostě jakoby vymezené, takže se tady od sebe snadno rozpozná, takže jak to jakoby splynu a kde se tam pak tak by jakoby orientovat. Já bych to zapamatoval možná tak po nějakých těch tvarů, ale tak je samozřejmě úplně snadno splynou, takže to prostě fakt vypadá jedno a druhé, no. Tady to prostředí, takže že ono jakoby jak se tím nedá prostě nějak, jak se to nedá prostě nějak orientovat, tak jako mě to hrzí, no, prostě. A tak to ale dobrý, takže když tak, já raději jenom se tady s vámi teďko rozloučím a úplně to, že místo Shadowmana teďko půjdu na chvilku ven. Asi, jestli mi to nahraje do počítače, trošku video připravím, jak to zase vylepším a rozhodně uvidíte, tedy to, co uvidíte. Jestli se jako myslíte, že uvidíte jen to jak to druhý, ale tak se pak nedívte, že jste taky, že jste pak taky mrzáci prostě nemocní. A ty si to rozmanitosti v krásných věcech, ale na nějakých močkách prostě nějak. Jste kde jako pozorný člověk prostě, který to prostě neberte. No, jako výzvu, no. Já už jsem tady ty kompředpisy Mervítkem a uvidíme se zase v nějakém dalším díle lidi, prostě. Protože tak to prostě chodí, a takový svět mám a jestli tam, jestli vás někdo nutí samozřejmě k jednomu nebo druhému, tak asi kdybych dál jen tak na prázdno nějak rady, že bych vás něco připravil, tak to vám ani říkat, tak nějak nechci. To byste mě spíš už vědět, ode mě spoustu věcí, ale prostě asi jsme na tom někdy jak s tím Shadowmanem všichni, no, že je to prostě
Jak, je to prostě jako blbý, že jo. No, takže... Jedin, já řeším si, že se vám naučím, řešte nějakou paměť, to bude třeba časy dobrý, to chce, prostě spíš jenom, prostě jenom přijímat, jak spíš dávat, no, tak. Lidi, mějte se, lidi, já řeším, že se vám naučím. Co budou mi tady hučí okno? Co budou? Co budou? Slyším. To říká. Co? Významného? A lidi. Já nevím, že budu se nás čekat ještě procházení šarom na hraní těch duší, protože v tomto díle se mi to nepovedlo, takže dejte prostě nějaké hodnocení, dejte komentář, lajky, odběry. A duše budu v příštím díle asi, jak se jak vypadá. Takže teď je to všechno tady prostě. Takže můžu ještě na Redsight. Ale jestli jsi to hodnotil, tady, tak díky moc, za hodnocení. A já na ženu mám Mike se sami určitě. Ty krásný.